Zajímá vás, jak probíhal třetí městský ples? Pokusíme se vám ho teď ve zkratce přiblížit. V sobotu 20. listopadu proběhl v kulturním domě Vltava třetí městský ples, pořádaný u příležitosti oslav povýšení Kralup nad Vltavou na město. K tanci a poslechu hrála všem přítomným kladenská kapela K-Band. Slovem provázel celý ples Petr Vízdal. Mezi četnými vystoupeními si návštěvníci plesu mohli vybrat například ukázky aerobiku Fit for You. Několik skupin mladých cvičenek předvádělo své nacvičené choreografie. Viděli jsme i cvičení na trampolínkách, které patří mezi oblíbené novinky, stejně jako cvičení s tanečními prvky zumba. Fit for You pořádá vánoční aerobik. Soutěž pro děti, které se věnují rekreačně aerobiku, sportují pro radost a chtějí si zasoutěžit. Vánoční aerobik proběhne v sobotu 11. prosince v Sokolovně ve Veltrusích od 8 hodin. Svou troškou do mlýna přispěli i kralupští gymnazisté ze Septimy. Předvedli své předtančení ze studentského plesu, které nacvičili s paní profesorkou Petrou Klozovou. Závěrečné vystoupení na městském plese bylo věnováno orientálnímu tancování z podání kralupských lektorek a taneční školy Raša. Nejprve předvedla něco ze svého umění tanečnice Esmet Martina Jeleňáková, lektorka břišních tanců, která vede skupinu zájemkyň pod hlavičkou kralupského sokola. Poté zatančila skřídly tanečnice Raša Iveta Jirasová, lektorka taneční školy Raša, jejíž tanečnice trénují v sálku Domu dětí a mládeže. Kromě lektorek zatančily tři skupiny různě pokročilých tanečnic v rytmech tanců Španělska, Libanonu a dalších orientálních zemí. Návštěvníci městského plesu si tedy nejen příjemně zatančili v nepřeplněném sále, ale také měli možnost podívané na různá vystoupení, což jistě přispělo k pěkné zábavě celého večera.